Měl bych-li zhodnotit 22. ročník turnaje Grand Prix a Benátecký pohár Memorial Petra Martince staršího, takže myslím, že se nám tak jako každý rok podařilo uspořádat turnaj na vysoké organizační úrovni. Já myslím, že všichni hráči můžou být spokojení. Dodávali jsme míče na celý turnaj, zajistili jsme hlavní rozhodčí na Empire od kvalifikace až po finále. Prize money turnaje bylo 30 tisíc, takže já myslím, že organizačně celý klub ten turnaj zvládl na jedničku pod vedením ředitele turnaje pana Petra Kvapila a vrchního rozhodčího Michala Čapka, takže všem, kteří se podíleli na organizaci, patří velké poděkování a jsem rád, že jsme to zvládli. Jaro, dvě zlatý z Benátek, jak si ti to povedlo? No, tvrdá drina v práci a potom nějaká ta drina na kurte, ale ináč iba to, že som si to prišiel užiť a skvelý fanklub. Prišli zas podporiť skalní fanúšici a to je úplne úžasné, keď sem niekto príde a pozbudzuje a je vidno, že si ten šport vedia užiť aj ako diváci, že nielen ako aktívni hráči. Co se týká po sportovní stránce, tak jsem rád, že se opět do Benátek na Dizeru sila celá česká badmintonová špička. K vidění bylo mnoho velmi dobrých zápasů, jak v sobotu, kdy se hrály vyřazovací boje, tak pak v neděli, kdy byly na programu semifinálová a finálová utkání. Já myslím, že všichni přítomní viděli kvalitní badminton v podání těch nejlepších českých hráčů a já věřím, že i příští rok bude v Benátkách opět silná konkurence. Tak kluky, jak se vám hrálo na turnaji? Začni. Dobře. Mně se hrálo dobře a jsem ráda, že jsme s Ruskou skončili druhý. Ale podařilo se vám porazit Hukumilisovou? No, podařilo a já jsem za to neskutečně ráda. Já taky. Měl-li bych zhodnotit účinkování benátských hráčů, tak já myslím, že můžeme být spokojeni. Ten turnaj vlastně byl takovým první prověrkou před novou sezónou. My jsme vlastně končili 30. srpna soustředění klubový, takže se na hráčích samozřejmě ještě trošku únava byla vidět. Někteří už měli minulý víkend turnaj, takže nebylo to úplně ideální, ale myslím si, že se všichni naši hráči předvedli velmi dobrý výkony. Za což mám radost, ať to byla Kačka Zuzáková, Denisa Šikalová, Jana Vícen i nová indonéská posila Vijaya. A jak se ti hrálo, Benátka? Hrál jsem úplně výborně. Hrála jsem tady vlastně po roce, co jsem se zranila, takže jsem se docela bála, ale měla jsem i ambice a chtěla jsem prostě být aspoň jedno zlato, aspoň z toho debla, když minulý rok to nevyšlo. Ale byl to docela tlak, no, protože holky jsou mladý a teď jsem je v té pozici, kdy my jsme ty starší a prostě musíme vyhrát, tak jsem fakt ráda, že jsme vyhráli. A příprava na extraligu? To je v plném proudu. Soutěž začínáme 14. října v domácím prostředí o 13 hodin proti Sokolu Klimkovice, což je nováček soutěže. Já myslím, že klubové soustředění proběhlo velmi dobře a ty hráči mají dobrou formu. Trošku nás trápili zranění, kdy Honza Frelich měl nějaké drobné zranění ruky a Anatolij Jarcev zranění zad, ale já věřím, že do toho prvního extraligového kola se všichni hráči dají dohromady i díky tomu, že máme široký kádr, takže si myslím, že na to první extraligová kola budeme připraveni a rádi bychom i v této sezóně útočili na mistrovský titul. No, připravujeme se poctivo v klube a těším se na nový rok. Jsem zvědavý na náš nový tým. Určitě se aj viac zotmelíme jako týmovo a bude aj trochu srandy. A samozřejmě druhým takovým styčným bodem, tak jak jsme říkali na tiskové konferenci, je, abychom dávali šanci domácím odchovancům, ať už to je Denisa Šikalová, Kristián Savin, Kačka Zuzáková a tak dále. No tak, náš hlavní cíl teď s Luckou je umístit se na mistrovství Evropy do 17 let. A nějaký osobní plány? Přežít střední školu. No, teď to bude hodně těžký, protože jsme nastoupili do prváku a doufám, že to skloubíme nějak dohromady s badmintonem. Teďka letíme na dovolenou, zrovna za 4 hodiny nám letí letadlo. To je si odpočnu a pak máme mezinárodní turnaj v Polsku, kde hrajou debla i mixa, tak uvidíme, jak to půjde. Prozradíš, co jste si vybrali za dovolenou? Letíme do Egypta. Osobné plány, no, makám v práci vlastně v Terezia Company, takže verím, že tam se posuneme ještě o kusok ďalej a že nám výjdu nějaké obchody a zároveň nějakou hľadám priateľku a tak nějak bývanie. No je toho, takto poviem ti, je toho viac než dosť, takže ako nudiť sa určite nebudem. No já bych mu jako mohla dohodit, ale myslím, že on by asi nechtěl, Jaro je dosť vybíravý.
A posledním takovým styčným bodem je, aby se nám podařilo do hlediště CR projekt badmintonového centra přilákat co nejvíce lidí. Loni chodila pravidelně zhruba 50 diváků, a jsme si ten cíl stanovili, aby chodilo zhruba 70. Pro diváky jsme si připravili opět několik novinek, kterým bychom chtěli tu extraligu zatraktivnit, takže věřím, že se nám to povede a ty domácí extraligová utkání budou takovým svázkem v badmintonu v Benátkách a bude možnost vlastně těch diváků se potkat s těmi nejlepšími hráči, jak z Benátek, tak z Evropy, protože v našem kádru startuje jak Dan Lind Thompson, tak ruský reprezentant Tolia Jarcev, ruská reprezentantka Elizaveta Tarasova, Indonézan Vijaya, takže věřím, že k vidění bude během všech extraligových zápasů kvalitní badminton. Zároveň týmto by som rád pozval úplně všetky, nech se nám přijdu fandit. Bude tam o zábavu určitě postarané. Dráma od začátku až do konca samozřejmě, jako jinak. No a verím, že to bude len a len dobrý badminton a že se nám podarí jako zvíťazit, no?